Vítejte u dalšího LEGO vlogu, myslím si, že už je to 24. Což je docela masakr, tyjo. Já jsem momentálně bohužel nemocnej, jsem doma, tak odpočívám tady, aspoň stavím teď tenhle ten nádherný set toho knihkupectví. Tenhle ten nádherný set prostě. Teď to tady mám rozestavený, podívejte se na to, samozřejmě bude na to detailní recenze, to je jasný, to nemůže chybět. Tady tenhle ten skvělej Leguán, nebo co to je, fakt parádní, hele, mám z toho fakt radost, vypadá to nádherně a těším se na to. Bude to do města, vlastně jedna z těch prvních budov, přičemž vlastně asi zahájím samostatnou sérii, která se bude týkat pouze toho města, čistě. Asi jsem se rozhodl, že to rozdělím, že prostě LEGO vlogy budou se toho samozřejmě taky týkat, nějakých nákupů a tak dále, ale vyloženě čistě jenom nějaký updaty o tom, jak se to město, LEGO město rozšiřuje a takhle, tak jsem se nejspíš rozhodl, že asi udělám opravdu samostatnou sérii pouze o tom LEGO městě. Ale to ještě uvidím, možná, že už touhletou chvíli je to na YouTube, možná ne, já nevím, kdy tady tohleto video přesně vyjde, takže tak, to lehce samozřejmě dopředu předtáčím nějaký videa a plánuju a tak dále. Takže to je jenom takovýhle vstup a jo, pokračujeme v naší LEGO cestě. Teďkon v Albertu tady výprodej za 300, tyhle ty klasik LEGO, funkce a dílky, docela dobrý. Jdu na Avatar 3D, takže pak vám řeknu, jaký to bylo, těším se na to, jsem na to zvědav. Tamhle Darth Vader. Stavím dál, už jsem tady u téhle druhý modrý budovy. Je to bomba, tyjo, strašně mě to baví. Ten modulár fakt na to stavění je naprosto skvělej. Tady můžete ještě vidět už hotový postavený. Koukám tady u toho na Brixieho, což je jeden americký, nebo nevím, jestli je on americký, nebo kanadský youtuber. Já na sebe takhle nasvítím, ať mě vidíte. Ježišmarja, to vypadá hrozně, no tak takhle. Takže to je skvělý youtuber, určitě vám ho doporučuji, mrkněte na něj. Má fakt zajímavý videa a ten level, na kterým jakoby to LEGO dělá, je úplně samozřejmě absolutně na ve vesmíru, jako to je totální šílenost, jo. Ta jeho LEGO room je fakt masakr, prostě já už ho sleduju delší dobu, možná už něco třeba okolo roku, něco takového a fakt jako neuvěřitelný. Tak jo, mám trošku rýmu a to je ale v pohodě, to bude dobrý. Já jdu pokračovat ve stavbě. Jinak ještě zpět ke včerejšku, jak jsem byl na Avatarovi dvojce. Musím říct, že to bylo fakt neskutečný teda. Jako vizuálně, po vizuální stránce ty efekty, ještě jsme byli na 3D, plus to bylo HFR, nebo jak se to jmenovalo, což je nějak high frame rate, jo, high frame rate. To znamená, že to mělo asi nějaký vysoký, hodně snímků za sekundu, nevím, prostě to bylo fakt nabitý, ještě 3D. A jako v některých momentech jsem si připadal, kdybych tam byl normálně, to bylo fakt tak nadupan. A celkově prostě to, jak to vypadalo, jako asi jsem neviděl líp vypadající, jako animovaný. Nebo ona je to asi, no není to asi animovaný, ale prostě neviděl jsem líp asi vypadající film, jo. Bylo to naprosto neuvěřitelné, jako. Ten příběh samozřejmě je taky dobrý, je to takový jednodušší, není tam zase jako nic v tom jako nějak hlubokýho nebo tak, ale jako to, jak to vypadalo, to fakt mě to jako oslnilo a myslel jsem si, většinou ty další díly jakoby všech filmů bývají už horší nebo takový splácaniny, ale musím říct, že tohle teda bylo fakt skvělý a že dal bych to jako určitě na level i jedničky a v některých věcech rozhodně ještě lepší než jednička. Takže Avatar 2 doporučuju a jděte na to do kina ve 3D, protože fakt v tom 3Dčku to bylo neuvěřitelné. Jako. Ta příroda, ty květiny a to, jak to vypadá, nádhera, pecka, super. Právě jsem dorazil domů, byl jsem u kadeřnice, takže zase fresh a vyzvednul jsem si v zásilkovně tady tenhle ten balíček. Což je vlastně LEGO, takový ten traktor LEGO City, měli ho na MOLu za 299 a doprava zdarma, jako, což mi přijde fakt dobrý, až do zásilkovny, což mi přijde fakt top. Takže za 299 si myslím, že je to nice. A zase další auto nebo nějaký další vozidlo, nebo on je to teda traktor do LEGO City, takže jdu na ní mrknout. Jsem docela překvapený, tyjo, jak je to zabalen, fakt to je jako brutálně bytel, na to, jak malý linky je to LEGO, tak fakt to mám radost, je vidět, že asi na MOLu opravdu balí to dobře, tohle je vlastně asi poprvé, co by nám z MOLu nějaký LEGO, nebo po druhý, teď nevím, a jako
Je to slušně zabaleno. Takže podívejte se na to, tyjo. Takhle. Jasně, toto je zajímavý balení, tohle to fakt. Jo, jasně, a ono je to tady takhle. Takhle špriclí. Tak ho vytáhnem. Nice. Jo, jak můžete vidět, krabice to je úplně nepoškozená, úplně v klidu. Takže paráda. Takže další vozidlo do LEGO City, za což jsem fakt rád. Tady je LEGO City Great Vehicles Tractor 60287. Dobrý, dám ho tady do skřínky zatím. Tam schromažďuju tak nějak LEGO City sety, který potom budu rozbalovat. Takže až začneme město. Byl jsem v Alze opět, protože do mailu mi přišlo od Alzy sleva asi 200 korun na nějaký prostě kupon, když napíšu recenzi, jak jsem napsal recenzi, a dostal jsem za to kupon 200 korun na nějaký LEGO sety, minus 200 korun. A nejlíp mi vyšlo tohle. LEGO Speed Champion 007 James Bond, který je fakt moc hezký. Speed Champion jakoby nějak nezbírám, ale tenhle set je very nice. Bude na něj recenze určitě, bude to ve městě další auto, bude to auto do města samozřejmě. To auto fakt za mě vypadá super. A hlavně, já bych ho obyčejně nekoupil, ale opravdu tohle to vyšlo asi nejvýhodnějc, kdy vlastně z nějakých 510 korun jsem to stáhnul díky tomu kuponu na těch 310. Takže za 300 korun to je hodně dobrý, si myslím. Takže jenom takhle informativně, co máme zase ve sbírce dalšího. Co teď potřebuji udělat je, že potřebuji to tady zase protřídit. Budu muset vyndat veškerý ty LEGO krabice. Povyndávat z toho asi ty návody, ty budu někam skladovat jinam, protože chci udělat to, že ty krabice vlastně budu dávat do sebe. Vždycky tu menší dám do té větší, tu větší zase do té větší a tu větší do té největší. Prostě takhle to budu jakoby skladovat. Protože viděl jsem to i vlastně na netu, že takhle je to taky dobrá forma skladování, ušetření místa, protože já už to místo žádný tady nemám, té skříni, kde mám vlastně vyhrazeno na LEGO. A samozřejmě jednou to dojde do bodu, kdy i stejně, i když to takhle vytřídím, tak stejně budu muset najít další místo, ale teď prostě bych potřeboval to aspoň nějak trošku usměrnit a ty krabice opravdu poskládat do sebe. Je to vlastně jako takový matriošky trochu, něco takovýho, prostě dáváte furt menší do té větší, až prostě se dostanete k té největší. Doufám, že jste to pochopili, co jsem teď on mlel, ale snad jo. Takže to je vlastně úkol, to je teď můj úkol. A je tady fakt hodně těch krabic, bude to asi docela jebačka. No ale nic jiného mi asi nezbývá, takže já jdu na to. Takže hele, tady jsem si vzal tuhletu průhlednou krabici, do které budu dávat ty návody ze všech krabic vlastně. A potom vlastně ještě tam chci dávat ty pitlíky s těma náhradníma dílkama, který vlastně obsahuje každá ta krabice, jestli víte, co myslím, to jsou ty náhradní dílky z každého setu. No, tady můžete vidět různé kostky, LEGO a tak dále, trošku v tom dělám pořádek, chci prostě to trochu protřídit, udělat v tom nějaký pořádek větší, nějaký systém a pak to zase vrátím semka. Aby jsme trošku měli pořádek předtím, než zahájíme to město, aby jsme na to byli plně připraveni. Vždycky tímhletím způsobem to nechám vlastně tady v tom balíčku, jenom kam vždycky shromažďuju ty náhradní dílky, které obsahují ty sety. A vždycky to takhle zabalím, tady tou papírovou páskou, aby to nevypadávalo, a napíšu, jaký je to set. Takhle to označení setu čísel samozřejmě a takhle ještě pro sebe bookshop. To znamená tady to knihkupectví, že jo, tenhle ten set. No a potom to budu dávat takhle sem, tady budu dávat ty manuály na sebe, to je jedno v jakém pořadí, potom kdyby nádu třeba prodával, tak potom vyndám, schromáždím to, no a takhle tady vedle půjdou ty pytlíčky, abych vlastně docílil toho, že ty krabice zevnitř budou úplně prázdný a to potom využiju, to prázdné místo na to, abych do nich dal ty další krabice. Právě se stalo něco neuvěřitelného. Když jsem otvíral tady tuhletu krabici, tak ona byla už takhle nalomená, ale prostě bylo tam spousta pytlíků a tak dále, že jo, klasicky. Ale, podívejte se, co jsem v ní našel normálně. Ležel tam tady tenhle ten plagátek v té krabici celou tu dobu, já jsem o tom prostě nevěděl, od dětství to tady mám. To jsem musel někdy kupovat, když mi bylo třeba 10 let nebo něco takového. Tak tohle je, prosím vás, plagátek z první série LEGO Minifigures. Úplně z první série, co kdy vyšla.
A já jsem zjistil, že jich tady mám, takže docela nečekané překvapení, tyhle. Protože mě, když bylo asi 10, tak jsem šel, já to do dneška pamatuju, random, úplně do random hračkářství, nebo ne do random hračkářství, začal jsem do hračkářství a totálně random jsem si koupil tady ten jeden pitlík Lego minifigures, protože se mi to hrozně líbilo. A že jo, byl jsem zvědavý, co mi padne a mám vlastně tady tuhle tu sestřičku zdravotní. Tu vlastně do dneška mám, tu vám ukážu. Jak můžete vidět, je tady nahoře ve vitríně ukrytá. Akorát mi k ní chybí bohužel ta destička, co ona u sebe má, ale mám ji tady. Vidíte to? Tady tahle ta destička mi k ní chybí, ale jinak ji mám normálně kompletní. To je vlastně jediná minifigurka z první série, kterou mám. A podívejte se na to, tyve. To je naprosto neuvěřitelné. Prostě já se to absolutně náhodou, že teďkon to tady třídím, že jo? Vytvářím tady, dělám si tady v tom ten pořádek. A prostě najednou to rozbalím a tam vevnitř leží tady tenhle ten plagátek, který jsem tam tenkrát prostě musel hodit, když jsem byl malej. Takže neskutečný, wow. Masakr. Absolutně 100% tohle to chci mít za sebou na videích, takže... Protože tohle je prostě legendární i pro mě, prostě to fakt je jako nostalgie a to, takže to bude určitě tady to na tuhle tu stěnu, kde vlastně natáčím, že jo, hodně videa. Sem to určitě nalepím k minifigurkám, protože tohle, to je tam, kde to všechno začalo, že jo, u první série. Jinak podívejte ještě, kolik tady mám těchhle těch oddělovačů Lego ze všech těch setů. Je tady tenhle ten velký vlastně, ten je u těch Lego Art. No a oranžová a pak tady tato zvláštní, asi tyrkysová barva nebo zeleno-modrá taková, fakt těžko se to specifikuje. A plus tady tyhle ty sběratelské kartičky Lego Harry Potter, které jsou teda taky super, ale já jsem se na ně nějak nikdy nezaměřoval, ale mám je tady ještě možná tamhle ve skříni nějaký mám, tak je dám dokupy, abych viděl, kolik jich mám, tak nějak. Tak separátory máme takhle v pytlíčku a přijdou tady takhle. Taky dovnitř, ty budu dávat tam ze všech setů do tohohle pytlíku. Ještě jsem ve skříni našel asi dalších 5, takže ty tam ještě přihodím. A plus tady tyhle ty z Harryho Pottera, tyhle ty sběratelské kartičky jsem vložil taky do takovýto pytlíčku a taky to půjde sem. A je to dan. Jo hele, já mám dokončeno, podívejte se na to, kolik jsme ušetřili místa. Natočil jsem vám speciální video, vlastně to je takový návod, kde vlastně to ukazuju, celý ten proces, skládání těch krabic do sebe. A pokud nemáte doma místo, určitě to využijte, takže to video bude určitě na kanále, nebo už vyšlo, to nevím. Ale každopádně koukejte se na to, úplně paráda, tyjo. Tolik místa jsme ušetřili, takže bomba, mám z toho radost. No a tady můžete vidět už tu krabici s těma plánkama vlastně. A tady všechny náhradní dílky, takhle popsan přesně podle toho, co je to za set. Takže nezbývá nic jiného, než zavíčkovat, ještě možná tam přihodím něco, protože tady ještě docela nějaký prázdný místo. Šmarja. Protože tady ještě nějaký prázdný místo, takže to ještě možná využiju nějak. No a je to. No a já myslím, že pro dnešní vlog by to mohlo být vše. Takže zase, já vám moc krát děkuju za sledování, jste naprosto skvělí, díky moc, že na mě koukáte, jsem fakt moc rád, že se vám ty videa líbí, snažím se a vidíme se u dalších videí. Zatím, čau.